Jestli chcete vyhrát, běžte 100 metrů. Jestli chcete něco zažít, běžte maraton. To jsou slova legendárního Emila Zátopka, jež může potvrdit i 9000 běžců, kteří se vydali na trať 18. pražského mezinárodního maratonu. Je rekord běžců, máme 9000 běžců soutěžní, máme 7000 nesoutěžní, celkem jsou 16000, co je senzace pro naši. Také je kongres světové asociace, jsou 145 závod jsou tady od Tokio do Beijing, New York, London a tisíc lidí. A atmosféra je nádherná. Po 2 hodinách, 6 minutách a 25 vteřinách od startovního výstřelu doběhl do cíle jako první Deresa Chimsa z Etiopie. Přesně 10 minut po něm pak také nejlepší český běžec Jan Kreisinger, který se svým výkonem zároveň nominoval na olympiádu v Londýně. Já to teď vůbec neřeším, já to mám takový plný brejle, že mi to všechno úplně jedno. A nejhorší to bylo, jak mě opustil pak Kuba Bajza, někde kolem 28. kilometru, no, tam ze Smíchova, tam foukalo proti a tam už jsem běžel sám a to bylo hodně těžký. Jako je to olympiáda, je to super, no. Medaily a cenu pro vítězku ženské kategorie Keňanku Agnes Kyprovovou předával starosta Prahy 1 Oldřich Lomecký a dojatý sportovní atmosférou učinil velký slib. Začnu trénovat, ale uvidím, na těch 42 kilometrů se necítím, ale možná ten kratší nebo ten půlmaraton bych možná dal. Zkusím to. Maratonské běhy vždy přináší silné příběhy a letošní Praha nebyla výjimkou. 42 kilometrů a 195 metrů například uběhl Aleš Tvrdý, muž s transplantovaným srdcem. Stovky rodin s dětmi se vydali na minimaraton a svou maratonskou premiéru s časem 3.50 má za sebou i slavný Grande Paolo. Myslím si, že měl jsem velkou trému, asi větší než když jsem šel kopat penaltu v semifinále mistrovství Evropy, protože člověk neví, co od tohle má čekat a na hřišti jsem byl doma, takže tam jsem věděl, co mám dělat. Do dalšího pražského maratonu zbývá celý rok. Starosta Oldřich Lomecký i vy ostatní tedy máte dost času na trénink a příští rok se budeme těšit na startu.